Ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a dneska se podíváme na takové speciální video, co se stalo v roce 2023 všechno s Adélou. Máme tu nejlepší scénky, máme tu nejlepší hádky a tak dále, takže pojďme se na to podívat společně. Mám pro vás hodně dobrou zprávu. Konečně už mám termín a datu, kdy mi dorazí nábytek, takže konečně se Baumax nějak rozhoupal a konečně jako složený to zatím nebude, že jo? Takže musím balit krabice, aby tam bylo místo v tom bytě. To udělám všechno přes lune, tak se uzdravím. No, Adélka ještě za Davida říkala, jak se odstěhovala do toho nového bytu, že vybalí krabice. Za celý rok se to nestalo. Prostě nestalo se to. Jako, Adélo, ty si tak strašně vymýšlíš. A v novém bytě se to taky nestane. A konečně přivezou nábytek, no. A taky to bude ještě prvnou všechno vydostit jako nahoru, no. Takže vám přeju prostě krále, bohužel. Já bych se zase slyšel. Víš, to musí být za tvé manažerka. Jo? No, takže smůla. Jako doufám, že tohle uvidí i nový kluk od Adély, jestli Adéla někdy si najde nového kluka, ať se první podívá na její videa, jak se chovala k bývalým, jak jim rozkazovala a tak dále, co můžou, co nemůžou. Takže doufám, že to uvidí. No a jediný, co můžu mluvit, že si s Davidem zavoláš, to je jediný. Jo, klidně. No ale to je to, co jsem odpočila od tématu, David na tom skočil. Spát. Jo, protože já vidím, když třeba jako streamu nebo takhle, že si to prostě začínáte už všímat, že mezi mnou a Davidem to není v pohodě. Jo. A máte pravdu. Mezi náma to není v pohodě. A není to vůbec jenom kvůli tomu, že nemá tu práci, že platím všechno sama. Mňam. Jenom kvůli tomu. Tak, vydržte. Takhle naberu malinkou takhle lžičku. Naberu. Tak moment. Když už jsi v tom vztahu, ten váš partner prdne, když to takhle vyřeknu, jo. Když prostě nevadí mu koupit holce prostě ty intimní věci, když má menstruaci, tak už je to o level vejš ten vztah. A prostě ten vztah úplně super, jako když už tohle z toho se nestydí prostě ten chlap, tak je to úplně prostě super. Koukejte, to se dneska dělala umělý řasy, líčení. Vlastně to nejkrásnější, co může být, no, takže tak. Já jenom čekám, kdy tady fakt hodím držku do té vody, jo. Já se bojím normálně. Teď mi podjede noha, koukejte. Teď mi tady takhle podjede noha a hodím držku do té vody. Což by nebylo moc zajímavý, ale dobrý. A jak jsem zjistila od některých ženských, to, že mám menstruaci, neznamená, že nemůže být těhotná, jo. Každopádně jakoby 2 dny po menstruaci, až mi skončí, tak si chci udělat těhotenský test. Adéla v roce 2023 byla těhotná asi tak 5krát a 5krát potratila. Takže doufám, že Adélo, v roce 2024 necháš ty lží a začneš konečně rok 2024 bez lží. Jo, tak uvidíme, no, když tak se budeme pracovat na tom děťátku prostě dál. Nezatahujte ho do mojí minulosti, jo. A za druhý něco vám řeknu a přiznám se vám. Je to pravda, s Honzou se znám díky Badučku nějaký 3-4 roky, a měla jsem tu možnost, mohla jsem s Honzou bejt, než jsem poznala Davida. Lituju toho, že jsem s ním prostě nebyla před Davidem, protože bych měla klidný život, měla bych klidnou práci na internetu a tyhle ty hroty by... Užívejte, Adélo, a teďkom jsem se rozešla i s Honzou, klidný život si neměla, měla si hejty a tak dále a furt to bylo to samé, do kolečka. Užijte si života, žijeme jenom jednou a měli bychom se toho života užívat. Já jsem prostě ráda za to, jaký od března mám život, že mám konečně, skoro ve svých 30 letech, konečně toho pravého. Konečně ve 30 letech toho pravého, pravého, jsem se teďkom na Vánoce rozešla. To byl ten nejvíc pravý kluk na světě. Adélo, musíš začít u sebe se změnit a potom si najít chlapa. A že si můžu užívat života, protože... Takovejhle život, jaký mám díky Honzovi, jsem se vždycky přála. A že někomu se nelíbí. Dostala na odběry. No a chtěla jsem vám jenom říct. Ano, byla odběry. Jo, jsem se bouchala bobičku. Přiznávám, neměl. Takže seženeme Rikovi něco na žaludek příště. A protože on vyzracel to, kvůli tomu, že žel tu trávu, že jo.
Můžeme podívat, jak Adela v roce 2023 rozkazovala svému přítelovi, hádala se s ním a tak dále, takže můžeme se na to podívat. Dělej. Já teď nebudu na tebe čekat. Garity a prase, to je něco, co ty umíš. No dělej dlouho ty ksichty a bude mezi náma konec. A mě fakt ksichty dělat nebudeš, to se nezvykej. Já ti tady to chování fakt tolerovat. Tak se ke mně musí chovat líp. Já jsem chovat tak, jak se chováš ty ke mně. No, tak to bys měla začít být na mě hodná, protože já na tebe hodnej jsem. To určitě. Ty? Kde naposled? Poslední nepomocí. A zde já vím 6 000 lidí. To mi nakoukáš. Já na tebe hodnej jsem. Snažím se s tebou mluvit slušně. Jasně. For sensitive skin. Antiodor, takovejhle růžový tam měli. A píšou tady. Intimní gel Chili Delicate. I té nejcitlivější pleti je obohacen o výtažky z aloe a vilinu, nebo je to takové směs aktivních čistících látek. Jemně čistí intimní partie. Tak jako jestli je v tom aloe vera, tak se vaše šopaholik Adel asi posere, jak to bude štípat, protože všichni víme, že aloe vera štípe. A to nevadí. Máš ty modřiny na rukou. Anémie. S anémie jsou ty modřiny. Ty modřiny jsou maximálně z toho, že ty furt se dlubeš a furt to žereš ty strupy. To je maximálně z toho. Jinak tuhle verzi si několikrát změnila. Předtím ti to udělal bývalý, teďkom je to tohle, ale je to prostě z toho, že ty se škrábeš a jíš ty strupy. Ale doufám, že ti chutná, aspoň nějaké jídlo jíš. To je chludokrevnost, nebo jak se to jmenuje? No, chludokrevnost, myslím. Z koho je hvězda celebrita? Kdo je po celém internetu? Koho znají na Slovensku, v Česku? Mě. Já jsem celebrita, já jsem hvězda, i když se o mě mluví i v bulváru. Uvědom si to. I když jsem bizar, jsem celebrita, veřejně známá osobnost, tiktokerka, youtuberka, jsem. Já budu žrat jako pes, koukej to. Tokerka za třetí influencerka. Vy jste se do toho nějak dostanu do té Mekeny? Vydržte, já se tam jsem pěkně dlouho na Adele neviděla. Adelo, prosím tě, vyhrabej si jí z té krabice a nozí, když jsi slíbila, že ji budeš nosit, proto jsi si přece koupila. Tak jsem i kartičku, mikrofon a tak dále, prostě to máš nosit. A ne, že to budeš mít někde zabalené v krabici a bude se na to prášit. A prostě... Tak ji vidělej. Ale mě neuviděj. Je na telefon. Dobre, jsem v internetu, ty vole. Honzo. Stačí to takhle, zeptej se ho. Stačí to takhle? Mě bolí, ale hlava jde krev do hlavy. Hlavně ten bizarek, prostě jako dokážu se udělat tu srandu a i na mě jsou ty hlášky a tohleto. Jo? Mm-hmm. Jakou hlášku třeba na sebe si slyšela v poslední nějakou jakože aktuální? Tak třeba jestli mojí palici upadla už hlava. Jestli tvojí palici upadla hlava? Počkej, může palici upadnout hlava? No, protože já jsem měla první panenku a ty upadla hlava, mě tam vyšla venda. Jo, venda. Panence, já jsem rozuměl, tý palici upadla. Ne, panence. Jo, panence, proto mě ten... Ještě ty špinavý pantofle z balkónu. Mě natáhal na chodbu na podlahu a já jsem musela pak luxovat. Ani to po sobě nevyluxoval, neuklidil, neomluvil se. Adelo, ty si stěžuješ, že nějaký kamarád ti udělal doma bordel. My normální ženské uklízíme skoro každý den a ty nejsi schopna uklidit po kamarádovi pár drobků. Prosím tě, Adelo, návštěva neuklízí. Návštěva je na návštěvě. Určitě by nebrala vysavač do ruky a neuklízela. To si uvědom, když si někoho pozveš domů, tak mu neříkej, ať tam uklidí, prosím tě.
že šel na ten balkon, že mi vytáhnou špinavý bačkory na chodbu. Protože Honza ví, že ty svoje bačkory má nechávat prostě na balkoně. Jo, a ani se mě nezeptal, jestli tam může půjčit ty bačkory. Protože ty bačkory, to vám řekne i... Ne, a tu nemá kamí. Nebude spát se mnou vejku díky tobě. Tak se před mojí skrpovadě tady bude. Tak si vole nemáš brát do hlavy. Víš, jak takový ty tohle ty hovado. Tak asi nevím. Co tady jsou se ty dopiče? Víš, co mi může? Jako si mi to řekla včera někdo udělal. Já bych si toho taky řekl dost. Kdyby se ti to vrátil. Je konec. Jdi si za to, Miki. Jdi si za Anetko. Ne, já jdu do piču, vejka. Já jsem ve poce. Zdej se mnou nebo ne. Já tady nechci stát. Pojď se mnou. Nenechávej mě tady. A proč tam nejde se mnou? Jdeš se mnou nebo ne? Jdeš tam se mnou? Já do té hospody nejdu. Já nebudu koukat se. Jak tam koužíte a pijete pivo. Mě to nezajímá, kurva. Tak já nevím, co jsi... Ty to pivo pěš. Ty jsi řekla, ať jdu sám vlát na pivo. Sama si to řekla. Riky, já tě mám opoč se bych na tu sraču udrahu. Jako lidi já si nedělám prdel. Ale ta sedačka stála nějakých 17 tisíc, jako jo? Mně, že ti Adelo vadilo, že Rikoušek se vykaká na sedačku, která stala 17 tisíc, ale potom si klidně chtěla dát na skládku. Jako ještě, že si vzala Nikola, ale jakože prostě ty si stěžuješ na něco, že něco stalo tolik peněz a potom to chceš dát pryč zadarmo, prostě jako mně to přijde úplně zbytečně, že ti posílají peníze ty lidi. Úplně zbytečně, protože ty to potom ty věci vyhodíš. Jako nechcete si nechat zničit sedačku za 17 tisíc? Dost dobrá. Ježiš, to mě dost. Protože to všichni víte, Marketka má jenom tady ten jeden dudlík, co má furt na sobě, tak jsem jí koupila takovýhle srdíčkovej, takovýhle průhledný. Je to od značky... Ken Paul Babies a je to od 0 měsíců, což je přímo pro Markétku. Takovejhle krásný srdíčkový dudlíček, tak se na něj těším. Akorát to pak budu se zase ustřihnout, aby jí byl do pusinky. A co jsem tam objevila, co se mi líbilo, že to je od Disneyho, je tam na tom medvídek Pooh. Je to od značky Huggies, což je super značka. Protože my jsme tam viděli s Davčou ještě od Pampers, plínky, viď? Ale ty jako byly skoro 400 jako za ně chtěli. Potřebuji promluvit. Já to nebudu řešit před lidma, prosím, Honzo. Pojď si se mnou promluvit. Počkej, až to vypiju. Ne, já to nebudu řešit, já ti posud dávat nebudu, pokud se napiješ. Tak to řekl, pusti něco. Můžeš to nechat, že pak je na omdlení, prosím. Prosím, můžeš to vypnout, prosím, já se ti promluvit soukromí. Nebo. To se ke mně začít chuchovat. Ty taky, ale. Cože si to nechám líbit? To, aby jsi byl spokojený. Nech toho tady. Nenechám, už toho nenechám. Před lidma toho ne. Ne, ty toho necháš. Jinak já taky držet hubu už nebudu. Na to prosím, už jde pauzu. Co dělám lidi? Už jde tu pauzu, prosím. Prosím. Pauzu. Takováhle prostě. To jí je. Já jsem neviděla, že by spadla. Ale tam jí prý někdo napsal hnusný komentář a od té doby to... Ha, Honza. Nemůžu moc mluvit. Nemůžu se dneska už je čtvrtek. A já nemám na to, abych o to dneska ten nájem zaplatila. A jemu je to úplně, a mě klidně, no a co? A mě klidně vyhodí, jemu je to píči. No, jo, díky.
Kolik jsi tohle nasil tý kauce? Ale já tak tý kauce nebudu mít na jinej byt. Dobrý. Jinak jak Adela říkala, že my ženy máme styl, že Adela je na tu módu a tak dále, takže se můžeme podívat, jak se za celý rok třeba oblíkala. Tady mám pár fotek toho, jak Adelka rozumí módě. Se můžeme podívat, co Adela v roce 2023 vařila. Prohlídka bude. Hej. Já už to ani nedoufám, že bychom se domluvili nějakou prohlídku, lásko. Co jde ještě let? Zlato. Podívej se, kolik hodin já stávám ráno. Nakonec tady máme závěrečnou hádku, kdy už se Honza s Adelou rozešel a Adela už zůstala sama a přání do nového roku od Adely. Takže uvidíme, jak to vlastně všechno s ní dopadne v roce 2024. Takže ahojky lidi. Hnedka na začátku videa můžeme vidět, že Adela má cizí mikinu na sobě nějakého chlapa. Není to Honzi mikina, ale očividně asi nějakého jiného. Nevím koho. Uvidíme, jak to vlastně bude dál. Jestli má teda nového nebo nemá. Všechno se dozvíme samozřejmě, protože Adela to během měsíce všechno zase propálí na internet. Melonkové, já bych vám chtěla popřát krásný Silvestr, šťastný nový rok 2024. Doufám, že jste si dali nějaké předsevzetí a vykročili jste dobrou nohou prostě do toho nového roku. Všude nemůžu ani mluvit, jak jsem úplně šťastná, že je nový rok. Protože já jsem si dala předsevzetí, začnu chodit psychiatrovi, budu brát slabý léky na uklidnění. Adelo, léky si nemůžeš vybírat, léky ti dá doktor a ty je začneš brát prostě. A ne, že si zase budeš vymýšlet nesmysly, že to je silné, protože to nemůžeš, proto to nemůžeš brát a tak dále. Prostě tam zajdi a choď tam celou dobu. A ne, že to po měsíci skončí. Za měsíc ti nikdo nepomůže. Až si najdu vztah, nebudu ho dávat na internet. Bude to prostě v soukromí ten vztah. V soukromí prostě. Nebude to na internetu. Já jsem si užila to krásně ten Silvestr. Poslouchala jsem doma písničky, byla jsem se podívat na Václaváku, natočila jsem pro vás Václavák nějaký ohněstroj. Bylo to fakt super a teď už jsem doma, protože musím být s pejskem. Takže ano, Adelo, předtím si říkala, že s pejskem musíš na Silvestra zůstat doma a teďkom najednou si o půlnoci lezla na náměstí jako... Ty si fakt vymýšlíš, měla si radši zůstat doma, já si myslím, že hodně lidí na to něco napíše nebo řekne, protože ty si furt jenom něco vymýšlíš.
První řekli, že musíš být s pejskem doma na Silvestra a teď najednou chodíš někam po venku. Aby byl v pohodě? Takže super, takže vám přeju krásný, šťastný nový rok 2024. Mám vás moc ráda a buďme na sebe, prosím, hodný v tomto novém roce a nehádejte se. Tak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. A ahoj.